Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom The New Lands. Dáme penízky chudákům bezdomovcům, kteří se k nám budou moci přidat, budou tvořit naše řady. No, budeme muset vymyslet, co s tím bojem, co s tím útokem. Au, nechte. Vemte si peníze, nechte mě bejt. Protože, já nevím, no ono to vypadá jako, že... Na, zkus, ty to nedojdeš, co oni tě zabijou. Ono to vypadá jako, že... Ty bys to mohl dojít. Že... se to tady trošku nějak asi změnilo. Ta hra. Že se to teďka hraje trošku jinak, než se to hrálo předtím. Já nevím. Ach jo. Ono to je jako, že bych se asi musel podívat na nějakou pitomou Wikipedii a zjistit, jak se to vlastně teďka hraje. Nebo co je vlastně cílem teďka. Což se mi opravdu nechce, protože ta hra mi to má říct. Ta hra mi to má vysvětlit. No ne. Abych se koukal na nějakou stránku třetí strany. Hezký, která má ty informace. Jo, to je mě tak štve na těch hrách v poslední době. Ach jo. Tak, tady máme řádnou armádu. Tady zautočili. A tady ještě jeden. Jak plácá těma rukama. Jo, člověk je provokuje. Ach jo. Tak, sebereme armádu. Naberem tady ty chudáky, kteří tady padli v boji hrdině, statečně. Kůň je unaven, tak to bude zase trvat. A pak se půjdu podívat nalevo, na tu stavbu té lodi. To se potřebujeme podívat. Protože já mám takový dojem, jestli to náhodou není tak, jakože my se bráníme a máme postavit tu loď a odplout na druhý ostrov. Jo, že ten portál tentokrát nemůžeme zničit. Což je takový jako divný, vzhledem k tomu, že můžeme vysílat ty vojáky. Proč bychom je... Proč tady chudák... Běž, utíkej! Nikdo nás... sledují nás, utíkej! Dělej, běž, rychlejc! Udělej Usaina Bolta, já tě zachráním! Au! Na, vem si peníze. Tak, dobrý. Že mi to přijde teďka tak udělaný, že se musíte z toho ostrova jakoby zachránit předtím, než vás zničej. Jo? Že v podstatě jenom se bráníte. Nemůžete je zničit, vy se jenom bráníte. Protože já jsem myslel, že to je tak jako, že musím zničit ten portál. Až ho zničím, tak můžu odplout na další ostrov, tam zase zničím další portál, nebo portály a můžu zase odplout dál a tak dále, do aleluja. Uvidíme, možná to bude jinak, když si to myslím. Ježiš, vy máte moc peněz, já mám malou peněženku, nechte mě být. Ach jo. Tak, čekejte, hoši. Ježiš, ty máš taky peněz, to je hrozný, všichni máte peněz. Tak, pojď sem, počkej, já ti zaplatím. Nemůžu, on vždycky odejde až na ten kraj té osady a až tam chce peníz. Nikdo mi nic nedávejte, mám toho moc, nikam se mi to nevleze už. Ježíš, tady jsou, oni to nezbírají. Ne. Jdeme kácet. Tak, oni to teď nezbírají, ty parchanti, helejte se, to už je to skoro hotový. Myslíte, že se tam všichni vlezeme? Co mělo možná postavit větší tu loď? Já si zabírám podpalubí, jo? Mám speciální kajutu. Je všechno. A dobře. Tak máme peníze. Nebo spíš tak máme hotovo. Peněz máme Habakuk furt. Nevím už ani co s nima. Ono to právě podporuje tu moji
tu moji představu o tom, že vlastně máme vodit, protože je to takový závod v tom, abyste co nejrychleji vydělali peníze na tu na tu novou, abyste vydělali peníze na tu loď. Počkej, ne, tak najmeme nový stavaře, oni jsou potřeba teďka. Běž tam, běž, dělej stavaře. Tak, ty budeš lučištník. Ale proč, ne, to je jedno. Jdi si kam chceš, ale jděte si kam chcete, mě je to jedno už, jo. Protože dostavíme loď a jedeme jinam, tady to je divný. Neútočej dneska, hele, den 20. Protože ono to je strašně jednoduchý, tak si právě říkám, že ta obtížnost samozřejmě bude stoupat s dalšími ostrovy. Jak už jsme se o tom bavili minule. Tak uvidíme, jaký to bude. Tak. Jako je fakt, že ani ta předchozí, nebo ta původní hra, ta základní hra vám nic neřekla. Jakože třeba tady mi to neřeklo, k čemu je tohle. Zaplatil 2 zlaťáky a nějak jako nevím, co se stalo. Co jsem tím udělal. Je tady ještě někdo? Není tady už nikdo. Tak. Dál už nic není. Dál už budou jenom útočit. Vidíme, možná počkáme, podíváme se na ten útok. Pak se půjdeme podívat na loď. Jak se dostavila. A odfrčíme odsaď asi, protože tady jako, hele už zase. No, 2 zásahy a je po rytíři. Co to je za nesmysl? Jo, no to je fakt o ničem ale. Jo. A ono, jak střílej na ten portál, tak on jako problikává, že? Což značí, že ho jako zraňujeme, nebo jako děláme mu nějaký poškození. Pojď. To je moc daleko, co? Blbče, vem si to. Ježiš, no, vidíš, a teď na... Běž. Au. Tak. Nikoho nenecháme. Na pospas démonům. Protože on to jako problikává ten portál, což si říkám, že tomu děláme nějaký poškození, ale ty šípy z toho jako odpadávají, jakože se tomu nic neděje. I když je fakt, že takhle odpadávají i třeba, když střílíme do zdi, no. Do svý vlastní zdi, když na nás útočej. No tak, těžko říct. Uvidíme. Teďka uvidíme teď, jak to bude, až chudák. Až se nám dostaví ta loď. To by snad mělo nějakým způsobem zase nás posunout, protože nechci tady zbytečně trávit moc času. Nic jiného už upgradeovat nejde vlastně. Všechno je upgradeovaný. Nemám peníze teďka na dalšího rytíře. Máte peníze? To víš. To víte, že vy máte peníze. Ježíš, kolik toho máte? Dobrý. Už mám zase plnou peněženku. Ten si tady od kámošů půjčil, tak půjčil, no. Spíš mi to dali. Spíš jsem si to vzal. Tak. A se napas koníčku. Půjdeme se podívat za měsíčku. Na loď. No jo, no, vím, že máte peníze. Tak. Tady se to vykácelo všechno. Oh, OK. Haha. Lotě. Co teď? Teď k tomu asi přijdou, že jo, protože tady je věž. Tak to vypadá, že k tomu přijdou naši lučišníci asi. Až bude den. Ne, stavaři jdou. Jdou stavaři, co jdou dělat stavaři?
Jsem zvědav. Pánové? Počkej, oni to jako tlačí, kam s tím jdete, hoši? Kam s tím jdete? K molu, že by k molu? A proč jsme to nestavili u toho mola? Tu. To je naše námořní... tak jsem utopil právě peníze. To je naše námořní pěchota. Naše námořní pěchota. Tak, hele, hoši, zatím to tam otlačte. Hele, no vidíte to možná. Když postavíme vícero stavařů, možná bychom byli schopni to tlačit rychleji. To dává smysl, to je logické. Ano, doktore? To tak bývá, když tlačí víc lidí, tlačí rychlejc. Ale vy už asi nemusíte farmařit, protože za chvilku odsaď zdrháme. Teda upřímně nevím, jestli se tam vlezem všichni. Máme nějaký lidi volný? Dík, asi nemáme. Nemám peníze. Tady snad budou nějací... Hele, tady jeden Jouda. Joudo, na. Ještě další Jouda, ej, v dalším táboře. Ty tábory nalevo jsou strašně daleko, tam se mi ani nechce moc. To je až za tou lodí úplně, to je až za molem snad. Nebo možná jeden je před molem, jeden je za molem, už nevím. Tak. Běžte. Koník bude unavený za chvilku. Ach jo, no, už má na mále, tak to zpomalíme. No. Hele, teď se nestřídá ono se náhodou tady roční období takhle. Protože to vypadá jako, že je podzim. To si všiml brzo, co? To jsem si všiml brzo. Ne, ona, já vím, že tam je zima. Protože to bylo na screenech, že? Samozřejmě. Tak to jsem si jako všiml, ale... Říkal jsem si, jako tak to bude asi jako nějaká zimní mapa, že jo, nebo něco takového. Ale ono se střídá, ono se normálně střídá roční období. Což je teda zajímavé. Nechci ty peníze, nemám s nima, já s nima nemůžu dělat nic dělat. Halejte se. No já nemám žádný stavaře volný, tak jsem je chtěl utratit, postavit tady něco. Můžu zlepšit farbu? Nemůžu zlepšit farbu. Tak nic. Tady zase pozbírám cestou peníze. Tady pozabíjeli všechno. Ne, nic. Nic tady není. Dobrý. Možná na podzim už tady nic není. Nemůžu postavit druhou loď. Škoda. To normálně se tady docela bojím v tom lesíku. To je docela jako takový strašidelný. Vy jste to tam ještě nedotlačili. Čekejte. Tlačte rychleji. Kde to je? Najmám lidi tady, jsou dva chudáci. Tři tady dokonce jsou. Kam jdeš? Vem si to a běž. Tak. 23, ty bláho, den 23. Jestli to je fakt jenom o tom odjet z toho ostrova. Ty, ale už stěží. Snížek. Snížek. Měli bychom spálit nějaký hračky v kamnech. V krbu. No teď ale neodjedem, protože zima to zamrzne. Ale už je tady let, máš tu tady kry. Sákra. Tak jo. A schválně si to takhle funguje. Protože je zima, nic neroste, tak by neměly fungovat co? Neměly by fungovat farmy. Ano. To jsem zvědav. A hlavně já bych si na sebe měl něco oblíct, protože v těch tenkých zelených šatičkách asi za chvilku zmrznu. Takže jako ještě jste tam ale nemuseli asi na tu loď chodit, jo? Vy nás jste mohli jako... počkat v táboře u ohně. Tady zmrznete asi brzo.
Takže stavaři evidentně získávají nějakou, řekněme, novou funkci, novou práci, jsou konečně nějak užiteční. Dřív jako samozřejmě kromě té stavby a kácení nějak nic moc nedělali. Ještě teda ovládali ten katapult, který ovládali teda hodně blbě. To mám takový pocit, teďka vylepšili. Takže jo, to je fajn. No, začíná to být docela tady zapadaný. Já, můžu skákat? Nemůžu skákat. Já chci přeskakovat ty peníze. Hele, ty stavaři tam nejdou. No nic, ale postavíme tady věž. Mě fakt vadí strašně to házení peněz do vody. To je takový opravdu... Tady postavíme lepší věž, teda věž zeď. Tak, můžeme vylepšit ještě tuhle věž? Nemůžeme. Můžeme tady zaplatit jenom tomu blbounovi, aby šel. No, to je krásný, tak mám další peníze. Mám ještě víc peněz, než jsem měl. Tady ještě vylepšíme tuhle věž třeba, proč ne? Tak. Já jsem teda ale upřímně myslel, že ti stavaři, ty noví, půjdou k té lodi a pomůžou. pomůžou jim to tam otlačit a evidentně ne. Zřejmě to vždycky vezme ten maximální počet stavařů, který v tu chvíli máte. Což byli, my jsme měli 3 volný stavaře. Nemůžu to upgradenout. Ty to vzalo a poslalo na cestu. Tak, tady útočej. Útoky jsou to fakt slabý. Jako, zvětšují se počty, samozřejmě. To jako jo. Je jich čím dál tím víc, ale jsou fakt slabý. Nejsou tady žádný obři, žádný ty lítající potvory. To přijde až na těch vyšších levelech. Ale je jich teda fakt hodně. To je jako fakt, že jo. Hele, nedává tady někdo něco zadarmo. Taková fronta tady. Dobrý. Tak. Se pojedeme podívat asi. Pojedeme se podívat na tu loď. Ta už by tam mohla být. Ta jenom teda jako, že doufám, že... Oni farmařejí furt i v zimě. To mě trošku zklamalo. To by bylo těžší, jako kdyby, až by přišla zima, tak nemůžete farmařit. To by bylo docela hardcore, ale to by bylo fakt hardcore, jenže to by museli zvednout taky trošku ten měšec, jako zvětšit. Aby si člověk mohl našetřit ty peníze a pak žít ze zásob. Udělat třeba zimu kratší, nedělat to tak jako nějak dlouhý tu zimu, ty kratší, ale vyloženě, abyste nemohli, že protože tak v zimě, jo, tak lovit můžete víceméně, něco ulovíte, ale pěstovat jaksi moc ne, no. Tak to mohli udělat taky trošku složitější. No. My tam snad někdy dojedeme k té lodi, to je teda pekelně daleko. Možná třeba na dalších ostrovech to bude tak, jako že máte jeden portál na jedné straně, druhý na druhé straně, že jo? Teď tu loď nemůžete přes ten portál dostat, protože by ji třeba zničili hnedka. Takže musíte prvé zničit ten portál a pak tam můžete projet s tou lodí. Hejte se, tak už jsme na konci. Oni tady ostřelujou ty... to je dobrý. Tak, už se tam blížíme a už tady s váma zůstanu asi... Přidejte, to není tak těžký, ne, pro boha, teď je to loď. Proč ale, jako, nevlezete do té lodi, nespustíte plachtu a neplujete s tou, co? Nebo nepádlujete, proč to, jako, tlačíte? Ne? Nic? Dobrý, ale já jenom tady kibicuju. Tak, máme tady
molo. Nemůžeme přepadnout, dobrý. Člověk přijel, molo, game over. Akorát zapadá sluníčko. To máme tady s hezkým výhledem. Do širé dály. Tamhle nějaký kopec z dály. Hele, můžeme něco. Oh. Takže odjíždíme jenom s těma, hle, ty jsme tam nechali. Ale my se pro vás vrátíme, jo? Zůstaňte tam. Bojujte s démonama a my se pro vás vrátíme. My se pro ně nikdy nevrátíme. OK, tak je to tak. A trvalo nám to strašně dlouho, ach jo. Takže teďka se dostáváme na nový ostrov asi. Do nové země. Máme teda počátek... Hele, my jsme přijeli s tím množstvím peněz, který jsme měli. Duch nám tady ukazuje cestu. Veď mě duchu. Tak, zaplatíme tady vidlákům. Tak, pojďte, musíme stavět. Tady to máme krásně teda hnedka u toho. Běžte lovit. Co tady máme? Tady máme tohle, postavíme hradby. Tak. Stavíme. Ale nemůžu upgradeovat, co? Nemůžu. Dobrý, jo, vlastně já bych musel asi postavit prvé tam, hele, tady další hradba, tak to je super, taková dvojitá obrana. Tábor máme hnedka tady, to je dost podobný, jak bylo tam. Doufám, že to nebude stejný úplně. To by bylo blbé. Tady je most. OK, most. Ještě jsem se nekoukal na farmu, kde byla farma, jestli tam byla farma někde blízko. A tady je molo. Ne, tady je druhý most. Dobře, jeden, druhý most. A. Planina? A tábor. Dobrý. Dál je... Oh! Tak tohle je ten zničitelný portál. Ne! Blbče. Zase tam moc stojíš a provokuješ. Ach jo. Dobře, tak napravo je jeden zničitelný portál nejspíš. Předpokládejme, že za ním je druhý portál. Ne, stále teda ale není jasno, jestli je molo nalevo nebo napravo, ale zřejmě bude asi nalevo vzhledem k tomu, že tady jsme nenarazili na loď. Vlastně loď je tam, kde jsme ji nechali, že jo. Evidentně jsme totiž asi ztroskotali, protože ta loď zase vypadala jako, že je taková těžce zničená. Ale je vidět teda, že útoky půjdou zprava. Ještě musíme zjistit, jestli nepůjdou náhodou i zleva. Tak, tady žádná farma není. Hoši jsou teda celý utahaní. Tady postavili palisády a věž. Ty pro mě máš, ještě nemáš. Můžeme tohle upgradenout, tak to je výborný. Tak, můžeme jít sem. Tady máme další obranou linii, to je bomba, tady máme věž. A tady můžeme začít stavět naši loď pak. Dobře, tady je farma hnedka! Ne, utíkej! Ten kuň je unavený! Shit! Jsme tam. Dobrý. Tak, no, budeme muset naverbovat. Ale nestřílej do zdi, střílej na ty démony. Tak. No, máme tady pár lidí bez práce. Stavařů máme asi dost teďka, že jo? Máme tři stavaře.
Naverbujeme lučišníky nějaký. Tak. Dostáváme jeden achievement za druhým, což je teda dobrý. Evidentně na nás teď budou chodit ze všech stran, tak to už začíná být trošku náročnější a zajímavější. Každopádně, to bude pro dnešek všechno. Já vám tady moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom The New Lands. Konečně jsme přišli na to, co máme dělat. A trvalo nám to jenom pár dílů. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.